bude dostat za to. Já jsem tady dneska produkční asistent. Díky moc. Dobrou chuť, já ho mám taky. Pěknou. Takže máme kolik? Máme 6 ráno, nacházíme se u Pražského hradu a dneska nás čeká velký natáčení městského sjezdu, mixnutý s Red Bullem, s Foodorou, takový party mix, který vlastně ani nevím, co pořádně bude, ale určitě bude hodně naladěný a ty lokace, které budeme dneska prolítávat, budou hodně ostrý, takže bude dostat za to. Budeme jako z vrchu odpálit přes silnici, že poletíš kolem té lampy, tady takhle přistaneš. Přemýšlím, kde tady bude co jako odpalovat, víš? To bude dlouhý den. Ty hraješ si tady džengu a blázni tady vítaj na kole. No, teď to bylo těsný. Já jsem teď jenom tady takhle vítr vedle mě. Ale tak nějaký přesně. Nechceš na tom peru klouznout. Je ono nepřímo na dopadu, nicméně, že se kluci posunuli. Ne. Pánce! Hele, ladíme tady finální pozice, tak abych kluky netrefil a zároveň byl v dobrým záběru. A začínám zjišťovat, že to na těch kostkách začínám jako zrychlovat, začíná to víc a víc klouzat, takže je takový divoký, ale... Ale ono snad i poprchává, co? Trošičku, takže to bude ještě zajímavější. Jestli něco, co nechceš, tak nechceš, aby ti ve městě, když jezdíš, aby ti pršelo. Ale mám tady toho doublera. Tom Cruise nepotřebuje, ale já potřebuju, tyhle. Můžu radši do schodu možná. Ty tři bych mohl sjet. To si jdeš? Už máme natočeného, jo? Teď tam vláčíme tuhle sekci, kde vlastně kluci, tady Max tady sedí a popíjí Red Bull a já skáču vlastně z kýkru, který tam máme schovaný. Já jsem myslel, že poletím, že ty brzdy jsou úplně to... Jsou ostrý. Jsou ostrý? No to nějak nerekulo. Teď byl tak blízko, že jsem nemě cítil u kalhot ten vítr, jak se mi takhle zaválili ten bagy kalhoty. Nebo to byl vítr z něčeho jiného? To v nás měl vítr taky. Tohle bych chtěl jako moc odpalovat, ale vzhledem k tomu, když podíváš na tu zem, že vypadá ty jak led, tak se mi do toho moc nechce teda. Začíná přichcávat, takže trošku nám to počasí kazí, komplikuje. A dívej, jak to hlavně vytahává i tu hlínu z toho prostě. Jo, to mi prostě jako se to namíchá ta hlína a to máš úplně padlo. Hele, takže taková klasická noční můra pro všechny, co lítají ve městě je déšť, tak toho jsme se krásně dočkali, takže ty finální šoty jsme jezdili v dešti, ale jsem naživu, kolo taky, kluci, co tam seděli u stolu taky, takže sečno, podtrženo, splněno, hotové, vyřízené a teď už doufám, že nebude pršet a můžeme se to pořádně užít. Ze strachu. Tady jsou stopy od brždění, ne? Jak skočil, bylo to mokrý a brzdil. A čum tam vedou? Přímo na nás. Mm. I když se snažím jet pomalu, tak je to nekontrolovatelný celý. Tady tohle je hlíní, tyká tomhle.
tady, vypadá to, že máme dotočenou sekci se schodama a přichází transfer, kdy přede mě najde skútr a já v plné rychlosti se ho musím chytit a ten skútr mě vytáhne nahoru do kopce. Taková vzájemná výpomoc od kluků z delivery servisu. Hele, já vidím úplný hovno dozadu, tak doufám, že to vyjde. Jinak super. Tři, dva, jedna, akce! Tak z toho mám fakt radost teda, to nečeká, že to takhle vyjde na poprvé. Jo! Bomba, bomba chlapy. Ty vole, tak z toho mám fakt radost, kámo. Tak teď jsme dotočili scénku s mým kámošem z delivery service. Bylo to docela těžké to načasovat, aby jsme se ve 40 km/h hodině zkusili nějak jako napojit dohromady, zachytnout se. Tak to bylo velká otázka timingu a skills, jak umí na skútru borec. Umí parádně, takže jsme to dali dohromady poměrně rychle a myslím, že z toho bude fakt dobrý show, takový originální. Croissant! Nahráváme zvuk a takový detailní záběry na prostřihy a před hradem a je tady teda trošku plno, bych řekl, až moc na nás. Slavo, jestli tě můžu poprosit, asi zase jak ti to vyjde, ale tady ten hlouček zkusíme natlačit a tam, když zvedneš to kolo, tak proč si natočí být jasný. Takový vždycky zajímavý momenty, že jezdíš tohle obalenej technikou, nulou, v davu lidí a nikdo neví, co vlastně děláš. Pardon. Řekneme si tady možná ještě. Jo, dobrý. Dostal jsem přes křicht a jedem. Ono to jako na goučku vypadá krutě, že prostě najednou jako letíš vzduchem do takhle úzoučké uličky. No. Ono není tak jako extrémně úzká, ale když to posereš, tak tě to omlátí asi vozdě. No. Což je samozřejmě příjemný. Tak v téhle uličce jsme už natáčeli jednou teda a vypadá to na goučku úplně neuvěřitelně uzoučky. Je tady dokonce takový první gap, i na poslední se dá gapnout a pak tam máme dole nachystaný wallride o dodávku, který furt se dokážu úplně plnohodnotně představit, ale bude to určitě suprový. To prostě klasických 1,10 m, 1,20 m, takže je tady spoustu místa. A jak to dá auto dál? Takhle semka, takhle. Tady takhle, odraz sem a já se nějak se srovnám. Ale je to prudší, než se zdá. Ale kolo na těch schodech dostává největší sadu, co prakticky dostávat může, takže teďka mám takovou technickou pauzičku, protože mám povolený přední kolo, takže musím letět do svýho auta, dotáhnout a všechno si podotahuju, ať to je fertik teďka na ty největší gapy a být tam zpátky do akce. Kdybychom dali hopra semka a auto dali jako na půl plynu takhle. No, teď ten volaraj to bude hezký, to jsem nikdy ještě, takhle jsem auto tyhle ještě nezajížděl z boku. Teďka teda přesouváme k gambázi. Tak uvidíme, no. Zkusím to asi hnedka z první pořádně nastřelit, protože čím jedeš rychleji, tím by to mělo být jednodušší, takže uvidíme. No. Nově na hopru, takže snad to bude fungovat, no. Snad mě to podrží. Když ne, tak? Když ne, tak budete mít super content. Strašně zvědavý, co to udělá, ty vole, ten píker, až se na to rozlítnu v plným speedu, ty vole, a vopřu se od toho. No, do toho teda, už ani nemůžu mluvit. Myslíš, že to může odjet? Právě to je taková moje největší obava. Dobrý. No, ty vole, jako nevím, no, bylo to takový jako divoký. Ne, že bych to měl jako úplně plně pod kontrolou, mě to jako nepřipadlo. Takže to jdeme zkusit znova. Je
je to docela rána, ty vej. Přistáš ne rovně v kompresi, ale v boční, tak to celého zežvejkne. No já jsem měl pocit, no, že tě to trošku rozhodl. Jo, žvejkačka tam jako je, no. Stalo se to, čeho jsem se obával, a naštěstí to nemělo žádný následky, no. Zlomili jsme prostě kicker, který se teda jako do teďka jinak jako parádně držel, všechno bylo v pohodě, ale už se na to vyvíjel jako hodně velký G-čka jako z boku tlakem a prostě to pod mojí váhu prasklo, no. Jo, já si tady jenom odvezu tohle do šrotů taky. Tak já to přežil, diva, odraz to nepřežil. Tak, let's go. Máme tady odpolední update prvního dne natáčení. Hopper je stále zlomený, takže se nahrazuje tady europaletou. Takže to asi fungovat bude. Teďka budeme točit finální scénu, kdy já teda doruču jídlo, budu doručovat Mikýřovi, takže doufám, že si pořádně pošušňal, protože my jsme to měli dneska hodně vydřený, to jídlo. Já jsem tady dneska produkční asistent, který přejímá jídlo od Tomáše Slavíka. Je to veliká zodpovědnost naložená na moje ramena a já budu dělat všechno, co je ve mých silách, abych vás tady nesklamal dneska. Aby si správně převzal jídlo. Abych správně převzal, abych se nespálil hlavně, abych někoho nepopálil. Pan Martin? Stop! Jídlo! Jste strašně rychle. To víte, že jsme znovu parádní zkratky. Tady to máte. Super, děkuju moc. Tak dobrou chuť vám přeju. Jo. Jste cestovatel časem. Kurva. Už jste tady byl. Jak to cestovalo? Já už jsem tam nebo... Hele, mluvení na kameru je v pohodě, akorát když se v tom člověk už moc dlouho jako ňahňá, tak je to prostě těžký, no. Právě vypíná mozkový obvody. Tak tady to máte. Díky moc. Dobrou chuť, já ji mám taky. Pěknou. Přeji ti taky krásnou. Měj moc hezkou hlačci a říkej malá. To je neskutečný, vy jste strašně rychlej. To jíte, mám svoje zkratky, tady to máte. Děkuju. Nemáte záč. Akce! Čau! That's a wrap. Máme to za sebou, první den natáčení. Všichni říkají vždycky takový to, hele, ty jdeš natáčet, to je úplná pohodička, tyva, je to dřina jak blázen. Makali jsme od rána, ano. Co kecáš, že jsi šel půl jedenáctý, ty vole. Ale včera už, vole. Jo, kecálek, no. Takže já jsem tady od česti. On si přijel takhle na pozdě. Nicméně, celý den jsme jezdili, teďka večer, po tom celodenním ježdění jsme museli vytvářet nějaký texty, voiceovery a bylo to náročný, ale zítra bude za odměnu perfektní ježdění a na to se fakt těším. Kamaráde, začínáme dnešek hnedka driftem, protože cesta, která mi trvá normálně hodinu, hodinu 10, tak mě trvala 2 hodiny. Takže driftujem, ale dneska to bude ostrý, dneska to bude ostrý. Jdeme na to, teďka jdeme natáčet nějakou scénku, kde musíme mluvit, takže to je začátek dne a pak už je odměna ježdění jenom. Tak datel dneska neví, co ho čeká, protože tady v kuchařském munduru bude jeho pravá ruka, co se týče stravy, takže myslím si, že bude dost vykulený. Zajímavé, s kým tam na mě bafnou, ty vole, když kolem toho dělají takový tyhle obstrukce. Že jako, Slavo, ne, to nesmíš vědět, ať je to jako přirozený, jo. Ty se na to nemůžeš připravit, jako nevím, jak bych se na to teda každopádně připravil, ať tam je kdokoliv. Ale ať tam je kdokoliv, tak už mám 30 minut skluz, takže to není rozhodně dobrý André, ty vole. Jejda! Pan Slavík. Dobrý den, Michuláš. Takže mi to vyklepete na těch schodech. To víte, mám perfektní baťo. Ještě jeden pokus. O, nevyšlo po. Padlo třetice. Hop. Aha, skoro. Tak dneska mi to vyklepe. Tak dneska ti to vyklepu až baťičku, Míšo. Hoši, tak tohle to bude hodně. Hele, nejlepší kuchař, co znám, doopravdy. Na závodech, ten se o nás staral, jsme byli 6 let v jednom týmu, takže ty skills kuchařský znám a moc lidí to neví, že má takový skills. Ale má je. Proto má takovýhle parádní kimono. Normálně, když se na to koukám, tak mám hlad dostával. Ten proteinová tyčinka ráno v autě nebyla dost. Okay. Když si pamatuju,
nezabije. Tak Michal nesklamal a zase uvařil. Ono to mělo být jenom jako, ale on pak uvařil. Jaký to bylo? Chtělo by to 5 minut a házel by to metr več. Tak ranní scénky, kde se má mluvit, tak ty máme natočený, nějaký ty herecký výkony a tak. No a teď jdeme jezdit. Konečně to praví pro mě. Protože ty scénky na kromě moc nejsou. Takže hlavní část, proč jsem tady, nuselský schody, mega gapy, 8 až 9 metrů dlouhý gapy, je tady asi 10-11, takže se to budeme snažit vyslat bez zranění, bez chybiček, možná si to užít. Tak začínáme, je 11 hodin, začínáme od nuly a schválně kolik tam bude na konci dne. A projedeš tam takhle? No. Ale musí to být úplná tutovka, že tam nikdo zprava nepojede. No to je to, fakt to, bojím, to neboj. Jako to je... ta dodávka tam musí být? Jo. To je pro tebe problém? Není, ale... Hele, fakt, ať tam to... Ať... Já jenom potřebuji mít 100% jistotu, i kdyby tam někdo jel někdo naštvaný a chtěl fakt tím člověkem projet, tak nesmí tím člověkem projet. Neboj. Dobře. Takže ať jenom zrcátko mě skupy. Takhle v tajku. Já jenom... Já si vždycky za tebou Slávo dolítnu a ty si vystartuj asi, jak bude potřeba. Jenom když prostě už sedí dobře. Na sobou vzrušet drona, tak je to ready. Dobře, tak prostě jak budeš uměňák, tak vždycky počkám pár vteřinek, ať se ustálíš a můžeme letět, jo? Dron letí na místo. Slávo, připravit. Spokojený s prvním pokusem. Docela už to letělo. To vypadá. Takže good. Tohle mě dělá úsměv na tváři. Je to boží. Hroznej speed, co? No. Mám z toho radost, mám z toho radost. To je fakt dobrý. Vojta lítá jak démon hnedka od první, takže tam už to spojíme dohromady, jako bude bomba. Sluchátka mám z toho důvodu, protože Vojta zkusí letět přede mnou. Budeme se snažit, aby byl úplně co nejbliž k mým řídítkům a já si ho budu trošku dirigovat samozřejmě svojí jízdou doprava doleva, budu trošku hýbat, aby jsme se nenarazili a budu si ho taky oddalovat, přibližovat, jo? Takže mu to budu říkat vlastně do telefonu ze sluchátek, takže to bude multitasking takzvaný. No a jdeme na to. Mikrofony, bambulky v uších, sluchátka a teď čekám, co mi dá ještě na ruce. Stejný případ jako včera, schody tomu dávají, když jich jezdíme tolik za den, tak se prostě některé věci povolují, tady se povoluje přední kolo a to chceš mít dotažený. Km. Což docela jde. Moje raw emoce jsou takové, že mám ruce úplně na kaši. Protože jsme najezdili nějakých 8 kiláků tady na těchto nabušených schodech a máme to hotový, máme úplně mega záběry a teď se přesouváme na další lokaci, která je teda pro mě taková nejlepší, nejkrásnější, takže tam si myslím, že to bude stát fakt za to, no. Tak tohle je další lokalita. Až tam dolů k tomu oranžovému autu to vede. Jenom gapy, přes silnici. Gap za gapem a právě tyhle ty první a ty poslední jsou fakt jako obrovský a vůbec nevím, jestli to půjde, ale myslím si, že by to mělo jít. Ale první set je hnedka nějakých 9 metrů, pak jsou ty sety kratší, něco kolem nějakých 8 metrů. Takže to budu muset ze startu odpálit pořádně na ostro. No, tak si to ještě prokrokuju, pořádně si to projdu dolů, ještě jsem nikdy nejel, tak to bude taková premiérka pro mě. Jo. 8, 9, 9 a něco, to už je dost, to už je hodně, ale právě blbý, že ty další jsou kratší, takže já ty první musím odpálit, trošku bouchnout do brzd a pak letět ty další, no, takže to je i technický.
je tam další věc, která je důležitá, jo. Je tam prostě, jestli máš na odrazu, jestli máš úplnou rovinu, nebo to máš mírně do kopečka, nebo to máš z kopečka. Vždycky, když to máš z kopečka, tak musíš jet rychleji, jo. Takže je to těžký doopravdy říct někomu, OK, máš tam 7-metrový gap, 2 metry na výšku, rovnej odraz, tak nejde říct, jo, pojedeš 35 km hodině a bude to perfektní. Takhle to nejde, vždycky to musí člověk vycítit a mít to v sobě nějak, no, a vědět, jak se odrazí na tom odrazu, protože po každý musíme odrážet, jo. Tak teďka naštěstí produkce přišla s tím, že na těchto schodech, které jsou asi 150 metrů, 200 metrů dlouhý, tak mě budou naštěstí šatovat nahoru, takže oddálíme moji smrt a můžeme do toho jít naplno. No, hoši, už jsem si připadal, ty vole, kdybych neměl padák. Teď už mě zase krásně. Teď cítím bezpečí najednou zase. Jo. Ještě. A jinak se týče nastavení kola na tady tyhle ty schody, tak všechno globálně je tvrdší, tuší, pevnější. Takže jezdím skoro o dvojnásobný tlak v pneumatikách, mám tam nějakých 40 PSI, což jsou skoro 3 atmosféry. Jezdím poměrně vysoký tlak v tlumičích, takže tam mám sak třeba jenom nějakých 10-15%, což znamená, že když si na to kolo sednu, se svojí váhou, tak mě klesne jenom o 15% toho mýho zdvihu, což je strašně málo, většinou to třeba klesá až 30-40% klidně bez problému, jo, když je člověk v lese. Takže je všechno nabušený, další specifická věc jsou řídítka, jsou mnohem užší, abych se vlezl prostě do těch malých uzoučkých uliček. No a to je takový hlavní specifikum tady těchto kol, no, musí být hodně odolný, hodně pevný, protože to dostává strašné rány, stejně tak jako naše tělo, takže i to tělo musí být odolný a pevný. Takže když to takhle zkombinuješ dohromady, máš to všechno nastavené dobře, tak máš šanci vyhrávat závody v městských sjezdech. No. Oni to nějak jako prostě zmenšili, já jsem ani nevěděl, že se to takhle zmenšilo, ale zmenšili to, jak jsem tam musel trefit, no. Ono, když nic jiného nezbyde, tak to prostě musíš dát, no, takže jsem to tam narval. A teda cítil jsem normálně, že už jsem jako česal jako botou, už jsem česal jako skoro ten, je to pneumatiku, už to bylo jako hraniční, co? Ale perfektní, takže v tomhle tom bych to takhle zastavil a pokračoval bych dál. Konečně jídlo. Jo. Potřebuju. Oddalování smrti opět. Ty vole, je to tvrdá směna, hoši. Ani by člověk nevěřil, jak bolej svaly z ježdění z kopce dolů, ty vole. Jo. Bolej svaly z ježdění. Moje svaly bolej celou dobu tady s tímhletím kamarádem. Hele, on to za nás trénuje. Jo, to díváš. Děkuju pěkně, já potřeboval cvičit a cvičím s tebou, díky. Jo, takže hoši, cvičte za slávou, dar. Tak čau, parto, tady Tomáš Slavík. Říká se, že nejlepší městský sjezdy jsou v Jižní Americe, ale my jsme jaka v Praze a já vám ukážu, že i tady to stojí za to. Je prvních 10 metrů, dalších 8 a už jenom po 8 metrech. Palice asi 55 hodině. Dron přede mnou, to je šílenec. A jsme dole. Hoši, tak tuhle lokaci máme za sebou. Já jsem ze startu podle mě o 10 let, ale bylo to krutý, náročný a jako finálko jsem si dal po těch asi 20 jízdách jsem musel POVčko odkomentovat, když jsem už moc nebyl úplně inteligentní, ale myslím si, že to tam klaplo a máme před sebou ještě jednu lokaci a máme to v rep úplnej, takže jdeme na to. No, jako pojedu nulou, no, pojedu fakt pomaličku. No, jako nějak to musím projet. Ale jako zase. Takže jsme na posledním spotu,
sluníčko nám zapadá, takže mám před sebou ještě jednu šichtičku, takže já hnedka letím nahoru, jdeme to s Vojtou trošku prolítnout a uvidíme, jak to vlastně vypadá, protože to pojedu teďka poprvé, takže nám to tíká. Letím nahoru. Pozor. Tepovka vysoko, ano. Polívky jsou hotové, jo. Polívky jsou hotové. Tak jak to vypadá? Máme už nějaký verdikt? Jo? Jo. Tak asi nebudu hlásit verb, když bylo, že chceš ještě jednu. Jo, ještě jednu si dáme, ať máme to. Dobře, ok. Pak, to ještě? To je na mě. Pojedeme ještě jednu poslední. Jo. Já cítíš to fyzicky, že? Jo, super, já jsme na tom cítím parádně, jako no. Vole, kámo, to bylo boží, vole. Great fucking job. Dámy a pánové, jdeme se rap! Další, díky, ty vole. Dík. To jsi krásnej, to máš. Já mám rukavicu, to nevadí, pičo. Dobrá práce, pane. Výborně to bylo. Krásná práce. Děkuju, pane. Díky. Díky čau. Díky čau. Hele, tak za dnešní den mě by zajímal jako ten obrázek, když jsem to zapínal, jak mě vypadal ksicht a jako když to teďka končí, jak mě vypadá ksicht. Takže je to tam 31,5 kiláků. Díky čau. Končím. A jdu spát. Já jsem hotový, ty vole. Ale tohle bude stát za to. Tohle bude stát za to. Ale to úsilí dneska bylo fakt veliký a myslím si, že nejen z mojí strany, ale hlavně od strany kluků a toho si fakt vážím. A myslím si, že ten výsledek fakt bude stát za to, takže mám obrovskou radost, i když jsem teda úplně vyplej a vůbec nevím, co říkám, ale myslím si, že jsem to řekl správně, že tak to je. Dík. Čau.